Ahoj, tady je Račniš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u kafička. Já jsem seděl na balkoně, popíjel jsem kafičko, říkám, je, mám natočit u kafička, tak jsem se přesunul rovnou k ješteckýmu stolku. A vzal jsem si padlý anděle a uvidíme. Má to být pohodový věštění z karet, takže naladím se na letní atmosféru. A Bůh ví, co nám tady dneska přijde. Teď mi chodí tak míchat jako po stole, jako kdybych míchal marmeládu. Jsem nedávno dělal marmeládu z borůvek a z rybízu a z rakitníků. Dohromady, moc dobrá byla. Tak, tady anděl nám chce něco říct. Tady ten. Padlý anděl Mirek. My jsme ho tady už párkrát měli. A opět se nám tady objevil. Řekněme to tak, že to tady náhoda není, že jsou věci, které se nám vrací. A já teď přemýšlím, jestli jsem o něčem podobném teď nehovořil v poslední době. Asi ne. Dobře, Mirek nějak prožívá svůj svět. A tady vidíme, že mu tečou po tváři slzy. On ty oči má ale zavřené. On se nedívá do té reality. Možná se díval do reality a z té reality ho rozbolela hlava. On je zase zavřel. A nebo už to nechce vidět, a nebo už to nechce řešit. A už je to nad jeho síly. Nemá tam pochopení od světa, od druhých lidí, ale na druhou stranu nemá ani pochopení už pro druhé. Jo, nemá pochopení pro to, jak ti druzí věc vnímají. Přijde mi trošku povýšený, ale to může být jenom pocit. Jo? To může být, že nedokáže zvolit takový slova, takový jazyk, aby jsme tu situaci pochopili. Už nějakým způsobem rezignoval, nějakým způsobem to vzdál. Vlastně je povýšený v tom duchu, že ti druzí nejsou pro něj partnery, jo? Ale spíš jako dětmi. A to říkám slušně, že jo? Protože má za to, že to nikdy nepochopí, i kdyby jim to řekl, jak chtěl. A tam je asi kámen úrazu. On si myslí, že mají něco pochopit, ale on spolu s těmi druhými má najít řešení. A on sám to řešení jako nevidí. Po druhý chce, aby něco pochopili, ale zároveň, když sám nevidí řešení, tak vlastně, co ti druzí mají pochopit? Možná ty druzí by mu mohli přinést nějaké řešení, ale to by ho muselo zajímat a ono ho to nezajímá. On má ty zavřené oči. A když je otevře, tak z nich nepotečou slzy, ale spíš takový jako hněv. Hněv kombinovaný s tou frustrací. Že mu nikdo nepomůže. A teď má ty zcuchtaný vlasy, což mi přijde jako zcuchtaný duchovní vědomí teď. A sevřená ústa, už nechci ani nic říct, už nechci ani nic vypovědět. No, a teď když to říkám, tak mi chodí, no jo, my to vidíme na těch druhých lidech, ale když se to děje nám, tak to nevidíme. No, ne,
Neříkáme si, to bychom mohli být my. Ale vidíme v něm někoho jiného. Dobře, tak jaký jiný anděl by nám v tom mohl něco říct? Nevím, chodí mi tady ten Benjamin. Ten pro změnu. Takhle, ten hodně pracuje, ten nepracuje. Ten hodně pracuje, ale vlastně řeší to samé. Ta frustrace je tady taky. Z přehršle práce, z nároků, které jsou na něj kladené. A mají něco společného, řeší nějaké věci jako v globálu. Benjamin bude řešit ty demonstrace a bude se jich účastnit. Ten Mirek tam bude mít jako, že se musí změnit systém. Jo? To tam je tak jako u nich podobné. Mirek pláče nebo se vzteká, Benjamin spíš skrývá a u něj byste našli třeba okousaný nehty, jako takový ty záděry, jo, z nervů, který má. Ježiš by si to jako neuvědomoval. A oba stojí na opačném pólu jako sociálního spektra. Ten stojí jako výš, jako ve smyslu výš, finančně výš, ten stojí finančně níž, ale de facto se mají oba jako stejně, jo. Takže tady, jako kdyby z těch karet čišel, a co teda pomůže těm dvou, tomu i tomu druhému, ke štěstí? Co jim pomůže? Tady ta pinkla. Garmon Bozia. To abych si snad vzal skripta. Já si to tady nalistuju. Doporučení. Pokud vidíte, že si samým nadbíháním dotyčný ubližuje, naznačte mu, že vám nemusí dát všechno, že si vážíte samotného osoby, že nezáleží na tom, co pro vás dělá nebo ne. A to, co tady jsem jako měl v hlavě, bylo, že stejně vás překvapí, že vám po báječném sexu znají zahraje na piano. Což mi připadalo jako, že není to, co chci sdělit. Ale je to hodně, ten Carmen Bozia je hodně spojený se sexem, s erotikou, s prožitky, milostního vyznání, prvního polibku, vášnivou zkušenost. A vlastně za tím vším, za tou vší frustrací ještě je to, že je tam nedostatek lásky, jakože nemá přístup k lásce. Stejně jako ten Benjamin, nemá přístup k lásce, k sexualitě. I když ten Garmon Bozia jakoby tu sexualitu uspokojuje, jo, že... Ale víc tam cítím tu lásku, jako kdyby oba volali po pozornosti, jo, že dokážu si představit, že s obouma sedíte u stolu a každý z nich vlastně na sebe strhává určitým způsobem pozornost. To znamená, vy budete mluvit, dejme tomu, s Fillingenem a budete mu věnovat pozornost a ten Mirek prostě začne do vás hučet ty svoje věci. Nebo ten Benjamin do vás začne hučet svoje věci, aby úplně odvedl pozornost od toho, co si povídáte s Fillingenem a získal tu pozornost. Ale oni si to neuvědomí, jo, že to je ten nedostatek té lásky, k sobě, který mají a který by potřebovali rozvinout. Tady toho Mirka víc cítím tu pudovou sexualitu, tady u Benjamina víc tu lásku, ale v každém případě mi to přijde jako namíchané. A tady by možná pomohla jako terapie sexuální, tady by pomohla vztahová. No, spojení s padlým andělem Garmon Boziou. Proběhne samo a hladce. Sám běhne do cesty, sám okouzlí, sám se s vámi spojí. Nemusíte nic dělat. Nemusíte se ani vyhýbat. Takže konec konců,
tam mi přijde, že je odpověď, že není třeba nic dělat. Ani s těmi osobami, ani ty osoby sami o sobě nemusí nic dělat. Prostě osud to nějakým způsobem zařídí, aby se tam ta láska v tom životě těch lidí v té situaci nastolila. No vidíte, nevypil jsem si ani kafičko, takže já na to jdu. A my se mějte pěkně. Pa, pa, pa.